Fakulta informatiky a statistiky je jednou ze 6 fakult Vysoké školy ekonomické. Vysoká škola ekonomická je rozhodně moderní. Tady se ti lidé snaží být současní a snaží se dívat dopředu. Velmi bedlivě sledujeme, jak vypadají požadavky praxe po jednotlivých profesích v oblasti informatiky a snažíme se výuku pružně přizpůsobovat měnícím se potřebám praxe. Nemyslím si, že informatika je jen pro chlapy, naopak si myslím, že ten ženský pohled je zásadní. Tahle fakulta je hodně specifická v tom, jakým způsobem pracuje se svýma studentama.